podle snáši, Marina. Teďka podle snáši, nějaké vás. Ten moment, jo. Prostě je opravdu motorsport vášeň. A teď ještě do Třetice, další Mitsubishi-Lancer tentokrát. Asi jste poznali, že už to je Evo 10. Očekáváme velmi dravé průjezdy, tak jak to Rus většinou bývá. Takže... No, kategorie RC2 je zajímavě obsazená, ale přiznám se, že ještě víc se těším na zápolení těchto a... Trvá. A přinejmenším přejítám, protože
Teď už tam tady propletají účastníci toho klání ER, toho seriálu seriálu, ve kterém tady předloni tuším Vojtěch Štajn závodil tím závěrem bodkou. Ten titul nakonec Vojtěch Štajn se stal evropským vítězem. Thank you.
Thank you.
bronzový hodnocení RC2.